Počítačová tomografie CT je nebolestivá vyšetřovací metoda, pomocí které může lékař prohlédnout vnitřní orgány celého vašeho těla. Poskytuje odborníkovi důležité informace, například o vašem mozku, páteři, kostech, kloubech a důležitých břišních a hrudních orgánech. Speciálním způsobem využívá rentgenových paprsků a umožňuje podrobné zobrazení jednotlivých částí těla v tenkých vrstvách. Výsledkem je klasický CT řez, který obsahuje obrazy jednotlivých tkání v různých stupních šedi. Moderní přístroj vedle klasických řezů umožňuje zobrazit i trojrozměrné modely vyšetřovaných částí těla. To přispívá k lepší prostorové orientaci. Vyšetření trvá asi 5 až 10 minut. V jeho průběhu stačí jen klidně ležet. Obsluha u ovládacího pultu vás bude instruovat, co přesně dělat a kdy případně nedýchat. CT vyšetření je naprosto nebolestivé. Radiodiagnostik vytvořené snímky zhodnotí a napíše závěrečnou zprávu, kterou zašle vašemu ošetřujícímu lékaři. Pokud jste objednáni na vyšetření páteře, vedlejších dutin nosních nebo plic, není nutná žádná speciální příprava. Ale před CT vyšetřením břicha, pánve, je třeba naplnit trávicí trubici kontrastní látkou. Kontrastní látka se aplikuje v podobě tekutiny, kterou dostanete k pomalému vypití obvykle 1 až 2 hodiny před plánovaným vyšetřením. Přesný čas, kdy tak budete muset učinit, se liší podle vyšetřovaných orgánů. Jiný způsob aplikace kontrastní látky je její vypravení přímo do žíly. Dosáhne se tím lepší viditelnost a rozlišení měkkých tkání. Kontrastní látka obsahuje jod, který je na CT velmi dobře vidět. V rámci prevence se podávají vždy před vyšetřením 2 tablety léku, které tlumí nežádoucí účinky. CT angiografie je neinvazivní metoda, kdy se při aplikaci jodové kontrastní látky do žíly zobrazí tepení nebo žilní řečiště požadované lokalizace. Tato metoda se užívá u všech stavů s podezřením na poruchu cévního zásobení orgánů, například mozku nebo ledvin. Toto vyšetření slouží i k vyšetření a vyhodnocení žilních stěn. Provádí se na žádost ošetřujícího lékaře. Samotné vyšetření trvá několik vteřin. Po podání kontrastní látky do cévního řečiště je CT přístrojem v rychlém sledu zaznamenán průtok této látky v požadované lokalizaci. V případě hodnocení tepen, prokrvení příslušné hodnocené oblasti. V zásadě toto vyšetření objeví jakýkoliv problém tepeného systému celého těla i mozku. V diagnostickém centru Afidea Praha po celou dobu vyšetření po případě alergické reakce přítomen erudovaný anesteziolog. CT kolonografie je nová absolutně bezbolestná metoda vyšetřující tlusté střevo, které je vhodné provádět při těsném zúžení střeva nebo při výrazně vynutém tlustém střevě. CT kolonografie naprosto nahrazuje bolestivé vyšetření metodou kolonoskopie. Před vyšetřením je nutná příprava tak, jako před klasickou kolonoskopií, takzvaně, že střevo musí být absolutně čisté. Samotné vyšetření se provádí po relaxaci svaloviny střeva, to jest po nitrožilní aplikaci spazmolytika a po náplně střeva vzduchem. Vyšetřuje se ve dvou plochách, v leže, na břiše a na zádech. Většinou se aplikuje také kontrastní látka do žíly, aby bylo možné posoudit stav břišních orgánů. Vyšetření zpracovává radiolog. Výsledkem je posouzení patologických nálezů ve střevě případných polypů, zánětů či tumorů. Na základě vyplnění žádanky ošetřujícím lékařem se objednáváte na telefonním čísle 267 090 851, a to od pondělí do soboty, od 8:00 do 18:00 hodin.